Hradecká cymbálová muzika oslavila 660,6 let od svého založení. Muzikanti připravili v hradeckém Adalbertinu koncert, na němž se posluchači mohli zaposlouchat do lidových písniček z oblastí Čech přes Moravu až po východní hranice Slovenska. Nestandardní číslovku spojenou s výročím existence souboru ovlivnilo covidové období. Původně to mělo být výročí 65., ale z důvodu covidu nám neustále posunovali termíny, tím pádem jsme se dostali do tohoto data, kdy nám to vyšlo krásné číslo 66,6. Mně se to líbilo, tak jsem se takhle rozhodl a udělali jsme koncert teď vlastně. Ještě před samotným koncertem jsme se s kamerou podívali na generální zkoušku, kdy se všechno pečlivě připravovalo, zvučilo a muzikanti dolaďovali poslední detaily vystoupení. K nástrojovému obsazení u cymbálové muziky patří housle, klarinet, kontrabas a další nástroje, ale především cymbál, který harmonizuje melodii. Hradeckou cymbálovou muziku v Hradci Králové založil v roce 1955 pan Eduard Novotný, který našel členy souboru v tehdejším závodním klubu ZVU. Od té doby prošlo souborem nespočet muzikantů, řádově asi 100, a sehnat je velmi obtížné. Muzikanty se na Hradci je poměrně velký problém, ale takhle my už jsme 6-7 let takhle jsme spolu v této sestavě a doufám, že nám to taky chvilku vydrží. A po zkoušce už následoval koncert v plné síle. Bojáci jedou k horám, kde já se mám schovat. Bojáci jedou k horám, kde já se mám schovat. Na diváky v sále čekala pak pořádná dávka kvalitní cymbálové muziky. První píseň byla z oblasti Čech a během tohoto večera se podíváme do různých oblastí našeho krásného folkloru. A nyní zamíříme na severní Moravu, odkud tady Lenička vlastně i pochází. A všechny úpravy, které zde uslyšíte, byly psány tady rukou Pavla Maťátka. Hradecká cymbálovka si připravila pro diváky nejedno překvapení. Mezi nimi i to, že na koncertě vystoupil vynikající kontrabasista Ondřej Sejkora. Vystoupení hradecké cymbálové muziky bylo ze strany diváků odměněno v sále aplauzem. Muzikanti se těší na období, které je před nimi. Důvodem je, že po covidové pauze budou opět hrát na folklorních festivalech a dalších kulturních akcích.